Brněnské Echo na Hit Rádiu Magic Brno. Krásné novoroční odpoledne, ani v tento slavnostní den nemůže chybět Brněnské Echo. Žádné mimořádné zdražování Brňany v tomto roce nečeká. Metropole především, i když jen mírně, po několika letech snížila cenu za odpad. Potvrdil nám to mluvčí magistrátu Pavel Žára. Co se týče svozu komunálního odpadu, tady se ta suma snižuje z letošních 675 korun na 670 korun. Co se týče ceny za tepla, tu cenu drží teplárny dlouhodobě stejnou, stabilní, nezvyšuje se ani pro příští rok 2014. Ta cena je zhruba 580 korun za gigajoule. Jedním z důvodů je to, že městská firma stihla nakoupit 91% zásob zemního plynu ještě před intervencí České národní banky. Ve všech jihomoravských městech pak stále rostou ceny vodného a stočného. A jak je tomu v Brně? Tady dochází k mírnému nárůstu, je to o 4,9%. Cena za vodné a stočné, která byla v letošním roce ve výši 67 korun 61 halířů, tak bude pro příští rok zvýšena na 70 korun 94 halířů. Jak říkám, je to pouze to nejnutnější zvýšení, které bylo nutné. Zdražení čeká i některé nájemníky v brněnských městských bytech. Na brněnskou mediální scénu se vrací Brněnské oko, pořad, který se v jihomoravské metropoli těšil velké oblibě. Podrobnosti připomněla vedoucí tiskového střediska magistrátu města Brna Soňa Haluzová. Jedná se o zpravodajsko-publicistický pořad Brněnské oko, který občané již znají. Dříve se vysílal na televizi Prima, nicméně jen do konce roku 2011 vysílání muselo být ukončeno, a to z důvodu, že zanikl RTA Jižní Morava na sdílených frekvencí TV Prima. Nově bude pořad dostupný od ledna na internetových stránkách města. Tento pořad přinese vlastně řadu zajímavých reportáží ze života ve městě Brně. Jedná se o 20-minutový týdeník, který najdou občané na stránkách města Brna vyvěšený v rubrice Brněnské oko. Cíl pořadu je jasný, přinést co nejvíce obrazových informací z metropole. Slibujeme si určitě to, že přineseme zajímavé reportáže o tom, co se děje ve městě Brně, neboť v současné době těch regionálních informací přímo z moravské metropole je velmi málo. První velká brněnská akce roku 2014, nazvaná Novoroční Brno, pomalu vrcholí. Před námi je ale například ještě ohňostroj, který bude v 18 hodin odpálen z hradu Špilberk. Závěr dění obstará novoroční koncert v podání Filharmonie Brno v Janáčkově divadle. K tomu nám primátor města Brna Roman Onderka řekl. Kdo bude mít chuť a náladu, tak v 8 hodin večer, jako obvykle, novoroční koncert Brněnské filharmonie, to nejlepší z české opery, a to od Dvořáka přes Smetanu až samozřejmě po, nebojím se říci, našeho brněnského Janáčka. Právě Leoši Janáčkovi, od jehož narození letos uplyne 160 let, patří nejen dnešní ohňostroj, ale v Brně i celý rok 2014. K jeho šťastnému prožití primátor Brňanům přeje. Myslím si, že Albert Einstein kdysi říkával, že existuje tisíce způsobů, jak zabít čas, ale žádný, jak ho vzkřísit. Já bych chtěl popřát všem Brňankám a Brňanům, aby v tom příštím roce neměli ani jednu promarněnou vteřinu. Aby se jim vše, na co sáhnou, podařilo a co, promiňte výraz, zvořou, tak aby se jim podařilo v co nejkratší době napravit. A my doufáme, že po celý rok 2014 strávíte příjemné chvíle u brněnského echa. Brněnské echo, ale i další zajímavosti najdete na www.brno.cz.